Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte novoroční projev starosty města Vyškova, nová kolumbária na Vyškovském hřbitově, vánoční šachový turnaj, sportovní happeningová akce Silvestrovský fotbálek a na závěr ohňostroj na Vyškovském náměstí. Vážení spoluobčané, sešel se rok s rokem a nastal opět čas bilancování a zhodnocení starého roku a nastínění toho, co nás čeká v roce 2015. Z pohledu vedení našeho města můžeme celkově hodnotit rok 2014 jako velmi pozitivní. Naše město se úspěšně rozvíjí. Výsledkem toho jsou například právě v loni realizované velké stavební investiční akce, jako je rekonstrukce přednádražního prostoru spolufinancovaná z evropských prostředků, nebo dlouho očekávaná výstavba okružní křižovatky v ulici Dědická. Dokončeno také byla očekávaná revitalizace sídliště Osvobození, zateplení domu s pečovatelskou službou na Polní 5 či oprava v povrchu komunikace v ulici Revoluční. Důležité investice v loňském roce putovaly také do oblasti školství. Ve Vyškově vznikla nová mateřská škola při základní škole Letní pole. O novou logopedickou třídu pro 12 dětí byla rozšířena také mateřská škola v Opatovicích. Zateplení fasády a výměny oken se letos za pomoci finanční podpory z EU dočkala také mateřská škola Palánek. Dotace z nadace ČEZu zase našemu městu pomohla s realizací již třetí etapy tzv. Oranžového hřiště. Také na základě požadavku sportující veřejnosti vyrostly na podzim loňského roku v nedalekém sportovním areálu nové tenisové, beachvolejbalové a volejbalové kurty a víceúčelové hřiště. Velkou novinkou bylo také vpuštění dopravy od 1. dubna na Masarykovo náměstí. Diskutovanou změnou byla také koupě rozestavěného bytového domu na Žižkové, takzvaného bývalého OSP, o jehož další budoucnosti se bude rozhodovat právě v tom novém roce. Myslím si, že můžeme být hrdí na to, že se nám daří sestavovat a hlavně držet vyrovnané rozpočty, které končí poměrně velkými přebytky. I díky tomu můžeme v roce 2015 připravovat řadu nových investičních akcí. Na základě výsledků říjnových komunálních voleb pokračuje v našem městě práce staronové koalice. Velmi důležitým bodem v závěru roku byla příprava a schválení rozpočtu města Vyškova na rok 2015. I ten, stejně jako předchozí rozpočty, je vyrovnaný. Rozpočet jednotlivých kapitol věnovaných například kultuře, sportu či sociální oblasti, stejně tak jako investic, je ve srovnání s rokem 2014 zachován či mírně posílen. Důležitými investicemi v letošním roce jsou například stavební úpravy ulice Hřbitovní a Cukrovarská, regenerace sídlišť Palánek, Dukelská, Tyršova či Smetanova nábřeží, realizace úspor energie na základní škole Morávkova či oprava a výstavba nových částí chodníků nejenom ve Vyškově, ale i v jeho místních částech. Vedení města navíc v současné době intenzivně jedná o podobě rekonstrukce zimního stadionu. Vážení občané, podle současných prognóz má být rok 2015 pro obyvatele České republiky úspěšným a dobrým rokem. Pevně věřím, že se tyto předpovědi vyplní a rok 2015 bude úspěšný také pro nás, pro obyvatele Vyškova. Jménem vedení radnice bych vám všem rád do nového roku popřál mnoho zdraví, štěstí a úspěchu v soukromém, ale i v pracovním životě. Na Vyškovském hřbitově byla slavnostně otevřena nová vybudovaná část, na které stojí tzv. Kolumbária. V podstatě tak asi další forma pohřbívání pro občany města nebo pro zesnulé. A víceméně se tím řeší nějaká ta menší část nebo ta záležitost, kdy jsou urny a ta urnová část, kdy je nechce mít člověk v nějakém tom hrobečku nebo v tom menším hrobě, tak se řeší po formou té kolumbárii. Ona se vycházela z už té první etapy, která byla před mnoha lety, kdy se vlastně udělala ta první část z těch kolumbárií v té přední části a chtělo se pokračovat vlastně v tom samém duchu a stylu, protože si myslíme, že tento typ kolumbáry je vhodný do těchto prostor a architektonicky působivý, takže není to žádná nějaká mohutná stěna, která by řešila mnohočerné uskladnění těch pozůstatků, ale je opravdu to taková ta pieta, kterou lze dodržet i v rámci tady toho následujícího období. V rámci architektury pietního místa, kde jsou umístěna kolumbária, je myšleno i na pozůstalé, kteří tak mohou trávit čas v příjemném a důstojném prostředí. Je to řešení toho členění a oddělení tou zelení. Jo. Potom se přikládá ten asi největší důraz
v podstatě hřbitově brán vždycky jako klidový park, takže s tímto způsobem se snažíme k němu chovat a tímto řešením vlastně přispět k tomu pobytu těch pozůstalých, kteří semka přijdou, a mělo by to být místo opravdu toho klidového parku, ne nějaká pláň otevřená bez zeleně a bez stromů. Vybudování nových kolumbárií je však jen jednou z částí projektu. Hned vedle je plocha připravená pro jejich další rozšiřování. Celý to území v té první fázi bylo řešený jako pro kolumbária s tím, že tady tohle to bude výhled. Nevíme, jaká bude ta obložnost těch záležitostí, protože z dřívějších zpráv máme, jsme se doslechli vlastně, že ta obložnost tady této části bude velmi rychlá a v podstatě těch kolumbári nikdy nebylo dost a zpráva hřbitova vždycky řešila problém nedostatku kolumbári na uspokojení nabídky z hlediska poptávky občanů. Vyškovské šachové loučení se již po 31. postaralo o důstojnou tečku za šachovou sezónou. Celkem 4 desítky účastníků z nejrůznějších věkových kategorií se sešli v sále besedního domu, kde změřili své síly v bleskovém šachu. Tak jako tradičně je to takový oddychový turnaj, ovšem všichni bojují do poslední chvíle, zúčastnilo se 40 šachistů, je to napříč generacemi, hrajou tady děcka od 8 let. Až po pana Jandla, kterému už je 86 let, to znamená nejstarší účastník a pravidelný, takže si myslím, že ten turnaj probíhá v klidu a v pohodě a panuje tady taková přátelská atmosféra, i když říkám, na šachovnici si šachisté nic neodpustí. Já bych se vás zeptal, jaký je systém hry? Hraje se švýcarským systémem na 9 kol, to znamená, že se losují dvojice podle počtu získaných bodů. Po 7 kolech bude vyhlášen přeborník okresu v rapičachu, ale musím říct, že vlastně až po 9 kolech budeme znát celkového vítěze. Jsou tady hráči, kteří nejsou hráči z okresu Vyškov, to znamená, že v rámci toho přeborníka nemůžou být hodnoceni. Do historie tohoto tradičního turnaje se jako 31. vítěz zapsal Miroslav Tichý z Prostějova. 6 domácích reprezentantů, kterých se ve startovní listině objevila více než polovina, zachraňoval druhým místem Zdeněk Kupčík z městského kulturního střediska Vyškov. Druhým nejúspěšnějším Vyškovanem se stal Radek Zabloudil na 6. pozici. Konec roku byl pro vyškovské šachisty nabitější než obvykle. Tradičnímu šachovému loučení totiž přibyl po letech obnovený turnaj pro mládež. Jakkoliv by se v dnešní době mohlo zdát, že šachy mládež příliš netáhnou, počet 26 účastníků je příslibem do budoucna. V kategorii mladších žáků rok narození 2003 a méně zvítězil Rousínovský Jakub Švejnoha. Zlatou medaili v kategorii do 15 let a také absolutní vítězství v turnaji ukořistil reprezentant domácích Štěpán Vémola. Ten turnaj předvánočně uspořádal sportovní klub Vyškov ve spolupráci s městským střediskem. A účast jako taková byla jak registrovaných hráčů, tak nás potěšilo, že polovina byla neregistrovaných hráčů, děti, které poprvé přišli na turnaj a zahráli se velice dobře a samozřejmě byli taky odměněni. Takže dá se předpokládat, že tato tradice se znovu obnoví a bude pokračovat? Já myslím, že ano a že máme proto nejlepší předpoklady momentálně, jak s prostorem, tak jako i s hráčským materiálem a pro ty děti zase uspořádáme další turnaj. Stejně jako se Silvestr neobejde bez derby Sparty a Slávie, lze si jen těžko představit, že by v tento den osvěžila hrací plocha u hotelu Alvet. Každoročně se zde schází skupinka kamarádů, která se prostřednictvím přátelského fotbalového zápasu loučí s uplynulým rokem. Nic na tomto zvyku nezměnili ani letošní mrazivé teploty, které se více než na výkonu fotbalistů projevily v artikulaci reportéra. Na teploměru zhruba minus 7, to musí být člověk už opravdu sportovec, aby se mu v těchto podmínkách chtělo hrát. Co vás motivuje? Nás k tomu motivuje to, aby jsme neporušili dlouholetou tradici, kterou každoročně obnovujeme na Silvestra s hrcuckým fotbálkem. No, hra je poměrně razantní, já jsem v jedné fázi se bál o našeho kameramana. Co je váš doping, čím se podporujete, aby ta hra byla svížná? Doping, poctivá snídaně, no a tady na místě samozřejmě výpěstky z našich zahrádek, švestky, přepálený. Jablka dokonce letos tady byly, no a samozřejmě nějaký to mastný do žaludku. Přizpůsobovali jste počasí alespoň dobu hry, nebo hrajete naprosto bez vlivu na počasí? Hrajeme naprosto bez vlivu na počasí, každý rok, 31. prosince, 9.00 sraz a jedeme. Jestli prší, je zamrzlo, nebo je sníh, jedeme po každý. Nezbývá než tuto letitou tradici brát jako možný zdroj inspirace do příštího Silvestra.